Lidé byli už sice smíření s tím, že kino sice už tady není, ale zároveň chtěli, aby tady kino bylo. I když pomalu nastupovala ta videokazety a tyhle ty věci, nosiče jiný a lidi koukali doma na video, do kina už moc nechtěli. Takže jako zpočátku bych řekl, že jako ani nebyl tak nějak velký zájem, ale ten zájem se zvýšil, i když určitě nechodí tolik lidí, kolik bychom si představovali, aby chodili, protože přece jenom ta televize má sílu a už občas je tam vidět něco i pěkného, občas teda. Strašně věcí schánět, od sedaček, po zařízení. Vidíte, že tady po kině ještě různé staré zařízení a tak dále. A řekl bych, že jako a obdivuju, protože od té doby, co vynalezli televize, tak už to není takový, jako to bývalo. Pamatuju se na první film, který se tady promítal a začal se, to byly takový ty filmy, Velká cena a tady to. Potom Bitva v Ardenách, každý takhle koukal, takhle. No, jedno z prvních kin v republice. No. Můj vztah ke kinu Panorama je jedním slovem nostalgický a řekl bych, možná teď to bude znít trošku přeslazeně, ale je to láska mýho dětství. A já jsem ročník 1971, takže shodou okolností se první éra tohoto kina odehrávala od roku mého narození, takže už jsem tam chodíval už tenkrát jako malý chlapec a strašně moc rád. Tenkrát nebyla doba videí, DVD, půjčoven nebo online platform, takže od dětství jsem to kino miloval. A poté, když se v 90. letech na začátku uzavřelo, tak to bylo pro mě docela takový období možná smutku v této oblasti života a pak, když se v roce 2004 otevřelo díky panu Nejtkovi, tak moje srdce zaplesalo a jsem jeho pravidelným návštěvníkem, když dávají film, který by se mi líbil, který je podle mého gusta. Já, když jsem přišel do Varnsdorfu, tak kino už v provozu nebylo. A nikdo v podstatě neměl zájem, anebo nebyl schopen s tou budovou něco udělat. Až přišel pan Nejtek, který se toho zhostil a myslím si, že se toho zhostil velice dobře. Já jmenuji se Pavel Nejtek a jsem náhodně majitelem tohoto kina. Já vlastně celý produktivní život jsem se věnoval kinematografii, sběratelství různých věcí, včetně filmových materiálů. A tím, jak jsem cestoval, tak jsem byl po různých kinech v Československu, když jsem hodně cestoval za prací, kterou jsem dělal v rámci montáže reklam. No a náhodně jsem se dozvěděl o tomto kině, že kino je mimo provoz, což jsem vůbec nevěděl, přestože pocházím z tohoto kraje. Já jsem se narodil v Rumburku a od 15 let žiju v Praze, ale jezdil jsem sem k rodičům, ale o tom, že se zastavil provoz kina, jsem vůbec nevěděl. Si pamatuju na první návštěvu tohoto kina ve večerních hodinách, tam ve večerní, ono se brzo stmívá, ale pamatuju si, že to bylo 30. prosince 1999, kdy jsem po předchozí dohodě s úředníkem správy majetku, který umožnil, aby jsme se mohli stoupit a bylo mi to líto, jak to tady v té kabině vypadá, jak tady prostě nejen, že tu působili nezvaní hosté, ale také tady dost výrazně poškodila spoustu věcí, voda a podobně. Při koupi byl jeden takový administrativní problém, který teda byl víceméně věc města, protože kino bylo sice v majetku města, ale pozemky pod tím patřily jedné firmě tady ve Varnsdorfu. A já jsem, jediné řešení bylo, abych to mohl do toho investovat peníze od banky nebo nějakých prostě finanční podpory, tak nešlo to jinak udělat, než aby ty pozemky se staly součástí objektu, tak město muselo udělat nebo navrhlo této firmě výměny pozemků a potom teprve došlo k prodeji, včetně pozemků. O prodeji rozhodlo zastupitelstvo města. A i když si myslím, že to nebylo jednoduché rozhodování, ukázalo se časem, že město tím, že prodalo kino, udělalo velmi dobře.
Město rozhodovalo, že teda to kino někomu prodá nebo pronajme, nebo prostě někomu, kdo by se o to staral. Tak bylo vícero zájemců a mezi nimi právě pan Nejtek, což je rodák, mám dojem, ze Šluknova, takže z tohohle našeho šluknovského výběžku. A bylo hodně nakloněno na jeho stranu, že by se to mělo to kino prostě dát, ale zase byli takový, kteří to šťourali, jak se říká v vozovkách, a co s tím bude, jestli to opraví, neopraví, jak to bude a tohleto. A ani jako k jeho osobě jeho tady nikdo neznal, jo? Tak jestli to není nějaký v vozovkách šejdíř, když to tak řeknu, a nechce třeba s tím udělat něco jiného, jako prostě to zbourat, nebo prostě to. A tak jsme právě se Zdeňkem Millerem, což byl tehdy vedoucí správy majetku na městském úřadu, tak jsme se rozhodli, že prostě toho pana Nejtka navštívíme, tajně teda, nebo neohlášeně. Tak jsme vyrazili do Prahy a teprve kousek před Prahou jsme mu telefonovali, že ho jedeme navštívit. Protože jsme chtěli vidět, jak to teda s ním vlastně je. Přijeli jsme tam a byli jsme velice, ale opravdu velice překvapeni, protože on kromě firmy na výrobu neonu byl úžasný filmový fanatik, když to tak řeknu. Měl v podzemí takový malý soukromý kino, kde promítal pro svý známý filmy, kterým třeba už skončila licence, jako, nebo prostě sehnal nějakým způsobem. A už jsme tam i viděli základ jeho sbírky historických promítaček. A když jsme si mluvili, tak jsme viděli, že je to filmový nadšenec a usoudili jsme, že to je člověk, který by to kino Panorama měl dostat a že ho určitě pozvedne. A taky, když potom zastupitelstvo jednalo a my jsme tam přednesli se Zdeňkem tohleto, co jsme tam viděli, že to je takovýhle prostě člověk, který sem patří, tak vůbec nebyl problém a zastupitelstvo ten převod na pana Nejtka odsouhlasilo. Ale uvědomil jsem si jednu věc, než sbírat různé kinematografické věci, jakéhokoliv charakteru, tak je daleko lepší tyto věci mít v provozu v prostředí, které je k tomu určené, a aby to bylo i vidět a využívané, jak to patří, protože promítat si někde něco doma v pokoji nebo podobně jsem nepovažoval za rozumný. Takhle jsem si hrával, dá se říct, jako mladík. Můj názor je, že je velmi úctyhodné, že pan Nejtek dává tolik energie do obnovy a sbírání té klasické filmové techniky, protože mnoho techniky, které tady najdete, tady v průchodu, v pasáži, v kině, tak by jinak skončilo ve šrotu, někde na skladišti, na smetišti, ale právě je velmi úctyhodné, že iniciativou pana Nejtka je to tu techniku uchovat pro další generace, zprovoznit ji a poskytovat ji dále k dalším praxím, dalším zájemcům, kteří se z ní mohou lecos naučit. Pak, že by vám pustil ten dokument jako o tom kyně, jak vypadalo, když ho koupil, že jo, tak to bylo strašné. Jo, tady bylo všechny stropy, všechny byly spadlý, že jo, v sál byl propadlá střecha, že jo. To nebylo nic krásného, že jo, všechno mokrý, všechno to, takže to dalo dokupy docela hezky. Buď dáte stavbu firmě a nedoplatíte se, anebo to děláte se svýma známejma, poloprofesionálama, a tak to občas znamená, že se sice něco udělá a v zápětí se to bourá. Do smrti nezapomenu na tamnější hajzlíky, kde se vybetonovala podlaha, nechala se pořádně zatvrdnout a pak se zjistilo, že to je blbě. No právě i v době, kdy jsem nastoupil do funkce, tak už se o kině Panorama mluvilo ze všech stran, protože to kino strašně chátralo. A když jsem nastoupil do funkce, tak jsem se vyrazil podívat a byl jsem přímo zděšen, co jsem tady viděl, protože na sedadlech byly obrovský houby, tady před plátnem bylo jezero vody a venku ty obkaly krásné, které byly napadený taky houbou a byly pošklivý. Bylo to strašný. Takže jako se usoudilo všeobecně nejenom jako na tlak veřejnosti, ale i na tom úřadě, že se s tím musí něco dělat. Sehnal mladýho inženýra stavebního, pana Kalu, dali se do toho. No a pan Nejtek pak přišel takový poloruině, že jo, a udělal z toho takovýhle kino. Já si vzpomínám v době právě, když pan Nejtek ho před těmi zhruba 20 lety pořídil, on si to možná už pan Nejtek asi ani nebude pamatovat, ale v té době, když ještě nebylo otevřeno a pořídil ho
a se svojí rodinou tam v něm pracoval, tak jsem se šel jednoho takového chladného zimního večera projít okolo a viděl jsem, jak se tam vevnitř svítí a teď jsem tam viděl uvnitř nějaké postavičky, jak tam pobíhají v montérkách košťata, hadry, smejčí to tam, tak jsem zaťukal tenkrát ten podvečír na výlohu nebo na ty skleněné dveře toho okna a přímo konkrétně pan Nejtek mi otevřel, zeptal se, co bych potřeboval a já mu tenkrát vylil to, co jsem před chvilkou řekl, to znamená, že to je kino mého dětství, mého mládí a jestli bych se mohl podívat dovnitř. Pan Nejtek byl tak ochoten, že mě provedl dovnitř, byl jsem s nimi až na sále, zrovna si vzpomínám, že tam čistili sedačky a tak jsme tam spolu zavředli takový 4hodinový rozhovor, kdy mi ukazoval prostě, jak to dávají dokupy a že už během, já nevím, možná pár týdnů či několika měsíců ho brzy otevřou. Přemýšlím o tom, jestli to nebyla trochu ztráta času, protože to je obrovský energie, který tomu nejen jsem věnoval, ale stále věnuju a okolnosti vás nutějí něco tady stále rozvíjet, něco dělat. Na rozdíl od lidí, kteří mají volné víkendy, svátky, tak to jsou dny, které já využíváme, nebo i současně s rodinnými příslušníky k tomu, že tady provozujeme kino, nebo já tady tvořím nějaké další věci pro další akce, jako tady máme velkou expozici staré projekční techniky, včetně studiové techniky. Tady za mnou je projektor, který jsem si já hrál jako nezletilý. To byla vlastně můj první takový vztah ke kinematografii. No a takže díky tomu vztahu tak to provozujeme, ale jako je to, v podstatě nemáme na sebe ani vůbec čas. Jo, stěží si dáme pár dnů nějakého volna jako dovolený, ale to nejde úplně se vypařit několik hodně dnů, případně týdnů, protože stále je potřeba něco řešit, ať už je to provoz kina, provoz restaurace a tak dále, takže nelze z toho nějakým způsobem vypadnout. Jinak dále bych chtěl říci, že my jako město Varnsdorf v posledních letech pravidelně z městského rozpočtu kino podporujeme a podporujeme ho rádi a jsme rádi za to kino, že tady je. Když je člověk po 15 let, tak se těší a má naději, že něco dovede, že něco dokáže, že bude něco umět, má prostě život před sebou. Já jsem říkal, že ty dětské nemoce jsme vychytali, já si myslím, že taky s pomocí města se ty nemoce vychytaly v úzovkách, protože, jak tady bylo řečeno, město každoročně přispívá na provoz kina a letos, když slavíme těch 15 let, tak ten náš puberťák, nebo váš puberťák, nebo společný puberťák, jak Nejtkův, tak i Varnsdorfské kino Panorama, dostane nádherný dárek. Protože když je nám 15, tak toužíme po věcech, které jsou cool, in, že jo. Puberťáci to tak mají. Nejlepší mobil, značkové, že jo, oblečení. Tak opravdu letos to bude značkový mobil. Přes 1 000 000 korun je tam v rozpočtu města. Takže opravdu ten dárek bude velikánský. Já si myslím, že to kino si to zaslouží. Takže přeji tomu 15letému klukovi z Varnsdorfu všecko dobré a ať těch nemocí už není tolik. A určitě můžu slibit i do budoucna podporu, kterou město chce kinům dát, tak si myslím, že bude. Tak jo, všecko dobré, ať se daří a díky za to, že jste. Nacházíme se v prostoru, který sloužil dříve jako vestibul vstupu do kina. Tento prostor se nachází pod objektem bývalého hotelu a zbytek tohoto objektu je dosud neprovozu schopný, je tam nutná nákladná rekonstrukce. Objekt Kino Panorama se stále vyvíjí. Od začátku tady došlo ke spoustu modernizací, ať už je to v roce 2009-10 digitalizace kina, pak došlo k výměně promítací plochy, pak došlo k obnově digitálního projektoru na 4K. Teď chystáme zase modernizaci zvuku za přispění fondu kinematografie, takže bych chtěl i tímto poděkovat podporovatelům, jako je Fond kinematografie, městu Varnsdorf, velké spolupráci Nisasim Festivalu s našimi pravidelnými projekcemi z analogového
promítání filmového pásu nebo filmových kopií. A tento objekt je stále čeká na další vývoj, takže Centrum Panorama je stále v nějakém rozvoji, vývoji a potenciálně se stále něco modernizuje. Ja, 20 Jahre Centrum Panorama Warnsdorf. Mir fällt dazu ein, ich habe auf dieser gigantisch großen Leinwand Bohemian Rhapsody gesehen, den Film über Queen, und mit einem bombastischen Bild, mit einem gigantischen Sound, und es war ein Erlebnis. Aber 20 Jahre Centrum Panorama ist ja nicht nur Kino in unserer direkten Nachbarschaft in Tschechien, sondern das ist auch mittlerweile ein fester Bestandteil eines Filmfestivals, was wir in diesem Jahr das 22. Mal begehen werden. Und da gibt es ja einiges zu erzählen, was das Centrum Panorama dazu beigetragen hat. Beiträgt. Ja, Centrum Panorama, dieses große Kino, ist seit nunmehr 15 Jahren dabei. Pavel haben wir das erste Mal 2009 getroffen und die ersten Gespräche geführt. Bis dahin kannten wir das Kino noch nicht und waren überwältigt, als wir die erste Besichtigung gemacht haben. Das ist wirklich sehr, sehr groß. Es hat eine gewölbte Leinwand, direkt für 70 mm. Aber das war nicht der Beginn. Angefangen haben wir mit dem normalen Festivalprogramm, aber da Pavel nicht nur so eine große Leinwand hat, sondern auch die entsprechende Technik dazu, war es nur eine Frage der Zeit, dass wir auch 70 mm Filme gespielt haben. Was etwas ganz Besonderes ist, also die sind doppelt so groß wie die 35 mm, heutzutage überhaupt nicht mehr gängig, außer spezielle Filmemacher wie zum Beispiel Quentin Tarantino, der auch heute noch gerne auf 70 mm dreht. Ja, anfangs wie gesagt das normale Festivalprogramm, aber es war nur eine Frage der Zeit, dass wir auch die 70 mm Filme gespielt haben, wenn es schon die technischen Voraussetzungen gab. Anfangs bloß vereinzelt, aber seit 2015 dann direkt als Weekend, als 70 mm Weekend, wo wirklich Filmfreunde, also richtige Filmkenner aus der ganzen Welt oder sagen wir mal aus Europa zusammenkommen, um an diesem Wochenende teilzunehmen. Schon eine Pilgerstätte, auch für Technikfreaks eigentlich, genau. Und Technikfans. Und zum Thema Technik haben wir ja auch einiges zu berichten. Genau, diese Pavels Leidenschaft für Filmprojektoren à la Couleur trug auch für uns andere Früchte, und zwar, wir hatten ja bis dato, das war, würde ich sagen, so um die 2010, 2011, als die erste Digitalisierungswelle rollte. Wir haben bis daher noch mit der TK35, das ist die alte DDR-Wanderkinotechnik, hier gespielt, und ein Digitalprojektor war für uns eigentlich unerschwinglich. Und selbst die moderneren 35 mm Projektoren waren damals noch nicht wirklich zu bezahlen. Und im Zuge dessen, mit der ersten Digitalisierungswelle, dass die 8 großen Kinos angefangen haben, auf DCI-Maschinen umzustellen und ihre Meo-Projektoren zum Beispiel aus dem Vorführraum zu verbannen, haben wir dank Pavel eine fast fabrikneue Meo 5 XB erhalten, die er uns sehr günstig zur Verfügung gestellt hat und mit der wir dann zumindest unsere qualitativen Projektionsbedingungen deutlich anheben konnten. Wir hatten halt nur das Problem, der Projektor ist natürlich, wenn ihr hier so seht, sehr schwer. Unser Vorderraum ist sehr klein und wir haben so eine kleine über Eck gedrehte Wendeltreppe, wo wir dann diesen Projektor mit sehr viel Mühe und natürlich auch den Transformator dazu, der jetzt nicht mehr zu sehen ist, aber der fast noch doppelt so schwer wie der Projektor ist, in unseren Vorführraum buchten. Das war eine sehr herausfordernde und auch eine sehr unterhaltsame, spannende Angelegenheit mit Schlupfen, die Treppe rausgebaut, Schlupfe installiert, die Maschine hochgezogen, zu 5 reingedrückt in den Vorführraum. Ja, und dann erfreuten wir uns im Prinzip an eine sehr professionelle 35 mm Projektion und konnten noch 5, 6, 7 Jahre so spielen, bis dann die Digitalisierung uns auch erreicht hatte und auch wir dann umgestiegen sind auf digitale Projektion. Aber auch dafür nochmal einen großen Dank an Pavel. Ja, genau. Vor allen Dingen die Vorführer sagen Danke, weil damit fiel das Filmrollenwechsel weg, was ja immer ein bisschen aufregend war. Wir hatten quasi nicht mehr irgendwie 5 Rollenwechsel während der Projektion, sondern auf diesem Gerät war dann so eine
gigantisch groß. Und wir konnten uns ganz entspannt in den Kinostuhl setzen und den Film mit angucken, ohne den Stress zu haben, dass wir den Anschluss verpassen oder die Punkte abwarten mussten. Die Punkte abwarten mussten, genau. Das war großartig. Ja, und last but not least haben wir eigentlich auch Pavel zu verdanken, dass hier in diesem ländlichen Raum, in diesem Landkino eigentlich schon vom Eingang her sichtbar ist, dass es hier in diesem hinteren Bereich einen Kinosaal gibt, weil seit vielen Jahren begleitet uns da vorne oder weist ein Schild aus Neonröhrenreklame darauf hin, dass hier Kino ist. Danke, Pavel. Und wir wünschen uns, denke ich mal, die nächsten 100 Jahre noch eine gute Zusammenarbeit. Dir eine gute Gesundheit und dem Zentrum Panorama eine gute wirtschaftliche Basis. Herzlichen Glückwunsch, 20 Jahre. Ja. Ach so, und dass dir niemals wie dem hier die Luft ausgeht. Jmenuji se Tomáš Višinský a učím promítačský kurz na Střední průmyslové škole sdělovací techniky. S panem Nejtkem jsme se seznámili v roce 2022, potkali jsme se na exkurzi ve škole, kdy jsme začali od té doby spolupracovat. Vzájemná spolupráce probíhá zejména v poskytování praxí absolventům kurzu, kdy vybraní zájemci, kteří ještě třeba studují na naší škole, mají možnost navštívit Centrum Panorama, aby se zde seznámili s technikou nejenom tou, která ještě se nachází běžně v kinech, ale také tou, která se už v kinech běžně nenachází, aby pochopili, jaké jsou souvislosti jednotlivých technologií a aby prohloubili své další vzdělání. Protože Centrum Panorama je jediným dosud dochovaným projektovaným kinem pro projekci 70 mm filmu, což je velký unikát, velká rarita. My v České republice máme tu čest a to výsadní postavení v tom, že stále máme dochované lokality, kde lze promítat vlastně všechny filmové formáty. Od 16 mm filmu přes 35 mm film po 70 mm film, což je právě v Centru Panorama, a také 70 mm film formátu IMAX. Takže jako jedni z mála na světě máme v jednom státě všechny technologie plně v provozu a právě v Centru Panorama je toho nejvíc, ale hlavně je tady projekce 70 mm filmu v panoramatickém kině. Projektované kino pro panoramatickou projekci. A to je skutečně jediné místo v republice. A v letošním roce, což mě teda velmi potěšilo, že začíná být o to zájem i v jiných souvislostech, jako to, že připravujeme takzvanou dílnu za účasti Filmového národního archivu a školy, střední průmyslové školy Panská, kde je to jediná škola, která ještě pro práci s filmovými materiály vychovávají promítače. Takže tady budeme mít prostě praxi, což mě teda velmi potěšilo, že teda mi dali důvěru, že své znalosti a zkušenosti mohu posílat dál těm, které mají méně zkušeností, aby se něco naučili, obeznámili se a tak dále. Ja som Boris Šlapeta, premietač a koordinátor technológií z Kina Lumière. Tak dneska som sa zúčastnil na kurze údržby 35 mm projektorov, respektíve 35 mm aj 70 mm. Potom ještě jedna zajímavá akce tady byla, že Národní filmový archiv má ve svých sbírkách 70 mm kopie, nemá to na čem promítat, tak si tady dělali kontrolní projekce v našem kině, které jsme jim tady umožnili, aby si kopie shlédli a udělali si veškerou tu činnost, která vyžaduje jako archiválie, aby o tom věděli a tak dále. Tak my jsme využili pozvání pana Nejtka, který nám vlastně poskytl tady zázemí na projekci 70 mm filmů, které vlastní Národní filmový archiv. My totiž nemáme svoje zařízení, na kterém bychom si to mohli přehrát. A
ty filmy vlastně, protože nemáme na čem je jakoby zpřístupnit si, tak v průběhu desetiletí tak se došlo k pomíchání těch titulů a museli jsme je vlastně seřadit tady, některé díly se museli opravit a zkompletovat. No je to pre nás výnimočné, my oceňujeme túto ponuku a je to ako naozaj, je to úplne iné pracovné prostredie, ako máme my v našich našej projekcii alebo vlastne v našich miestnostiach, kde manipulujeme s tými filmami. Takže je to určite pre nás zaujímavé táto príležitosť a sme veľmi za ňu vďační a radi to využijeme aj do budúcnosti a budeme ďalej spolupracovať. Obdivuju Nejtka, co si všechno zkusil. Lidi jsou spokojení, jezdí jsem z širokého okolí. Jsme výjimeční s tím kinem, tak jako díky tomu, že Pavel Nejtek, že to vlastní.